zásobník se 7 náboji, v druhém si dejte, co chcete. A pak teprve budu tasit. Nejdřív střílím, potom se ptám, že bude to těžké. Dívejte se a přemýšlejte nad pořadí terčů. Procky budou, těch bude hromada, jo? někdo říká, že to je nějaký. Fajn, tak jo, pojď na to. Kdo mi vyndal baterii? Dobře, tak ještě nic. No, musím říct, že začínám se toho trošku bát, protože vím, jak to tam vypadá. Fakt bacha, je to kurva těžký. Tmu! Připraven? Světlo! Já ho zabiju, ty vole! Tady máš víc štěstí než rozumu, mimochodem, jo. No, tak pojistka od baráku. Já jsem ještě neházel, ale hrozně rád bych chtěl. No, tak ne, jsem mi nedopadlo dobře. Čistej. Alfa, dobře. Sluchátka směrem tam na beat. A jo, pamatuj si, co se stane za plachtou, zůstane za plachtou. Tma, toč. Vyroste si, že stojí čelem k vám, jo. Mi řekni, vole, kdo by tam dal ty slepík, ty vole. Ale tady nic taky nevidím. No. Tak to teda kurva dá sázel. Já vůbec nevím, ty vole. A chybí zásah terči. Marino, pojď nám. Já na vás seru. Vy se mi to budete smát, ale já jsem moc dal. Není mu ani trapný, ty vole, nejdřív jsem ho netrefil, ty vole. My myšlíme, jak půjdeme ve dvou, že jo? Chlapi, měli jsme to v té brožuře. Marino, co? Jak to šlo? Já tě koupím slepý, protože ty je potřebuješ. Vypadá to s ostrýma, že střílíš stejně jako se slepýma, tak je to jedno. Alfa Charlie Play jede. 14, 15. Marino, já teď nebudu, tak se moc nesmějou. Našli jsme ti tam ještě jednu díru ve futraju. A tady ten blbou nám tam trefil jednu zástěnu.